Než se pustíme do představení dalšího divadelního představení, teď jsem si právě uvědomil, že asi takhle jsem to říct nechtěl, no ale řekl. Tak se podíváme na přehled pozvánek do divadla tento týden. Dneska začneme pozvánkou na letní scénu Vyšehrad, kde hostuduje Studio 2 a od zítřka až do pátku 11. července vám nabídne situační komedii o lásce a sexu. Představte si ale na čem? Normálně na nábytku IKEA z pera Patrika Hartla. Máte se určitě na co těšit. S další pozvánkou mám pro vás i otázku. Vzpomínáte na legendární film Zdeňka Podskalského Noc na Karlštejně a chtěli byste ho vidět na prknech, co znamená jí svět? Pokud ano a jste z okolí Brna, tak můžete toto představení navštívit od zítřka až do neděle 13. července v Městském divadle Brno. Pokaždé je začátek v 8:30 večer. Tady bych chtěl apelovat na Brňáky, jestli se půjdete podívat, tak mi prosím potom napište na náš Facebook třeba, jaké to bylo. Mně to bohužel nějak z časového hlediska nevychází. A třetí, v tomto vstupu poslední pozvánka, bude na legendární letní scénu v jižních Čechách a ano, kdo zbystřil, tak ví, že se jedná o otáčivé hlediště v Českém Krumlově, kam vás srdečně zvu na novou komedii dle povídek Giovanniho Boccaccia Decameron, kterou můžete zhlédnout ode dneška až do neděle. Začátek je vždy v 9:30 večer. První část pozvánek je za náma a vy posloucháte M Radio.